Ciao amici, vítejte u mého videa, kde se spolu budeme učit italská slovíčka. Každý týden si dáme 7 nových slovíček. Tak pojďme na to. Dům, casa, přítel, amico, jídlo, cibo, kniha, libro, voda, aqua, čas, tempo, stydlivý, timido. Dům, casa, přítel, amico, jídlo, cibo, kniha, libro, voda, aqua, čas, tempo, stydlivý, timido. Dům, casa, přítel, amico, jídlo, cibo, kniha, libro, voda, aqua, čas, tempo, stydlivý, timido. To je tentokrát vše. Děkuji za dokoukání až do konce a pokud vám video pomohlo a líbilo se vám, budu ráda za like. Dejte i odběr, aby vám neunikla další videa, kde se každý týden naučíme 7 nových italských slovíček. Najdete mě také na TikToku a Instagramu, kde se zaměřuji hlavně na výslovnost.